Srdečně vás zdravím u první 5 pohodovky. Velice ráda bych se vám představila a v těchto 5 minutách bych vám řekla svůj příběh. Bych vám řekla to, kým jsem, kam směřuju a co je mým cílem. S dovolením si sednu, protože stát 5 minut je pro mě příliš dlouho. Mám tady chodítko, které je naprosto úžasné. Nejenom, že převezu na něm nějaké věci, ale kdykoliv potřebuju, tak si na něho sednu. Proč? Protože jsem se narodila s velice vzácnou genetickou vadou, syndromem Ellis van Creveld. A tato vada je degenerativní. To znamená, že s věkem se zdravotní stav zhoršuje. Mám 41 let a s pokorou jsem musela přijmout to, že několik měsíců už chodím tady s tímto chodítkem, abych si odlehčovala páteř a aby to bylo takové snadnější a abych předešla tomu, že budu na vozíku. Syndrom Ellis van Creveld je velice vzácné genetické onemocnění, se kterým jsem se narodila. Na rukou jsem měla 6 prstů a v jednom roce mi byly 2 přebytečné prsty amputovány. Mám značně zkrácené končetiny, což teď úplně nepoznáte, protože sedím a úhel kamery je trošku jiný, ale to nevadí. Prostě jsem se narodila jako jiné miminko, můj život je jiný, ale můj život je krásný. Před 16 lety jsem porodila zdravého syna a jsem za to nesmírně ráda, že jsem se mohla stát matkou, že jsem se mohla stát manželkou a miluji svého manžela, miluji svého syna. Jednou, když jsem měla takovou debku, která čas od času přijde, určitě to dobře znáte všichni, tak jsem říkala, no jo, je mi 41 let, mám 141 cm, ještě by to chtělo těch 41 kilo, aby se to dobře pamatovalo. Jenomže s věkem ten metabolismus samozřejmě se zpomaluje. A tak jako přibývají peníze na kontě, jak u koho, že jo, tak u mě nepřibývají peníze na kontě, u mě přibývají prostě kila. Ale jelikož mám skvělého manžela, který vždycky vycítí, že mám deprese, že mám úzkosti a že se prostě něco děje, tak na tu debku, kterou jsem měla, mi řekl, ale ne, vždyť to máš jenom nárůst svalové hmoty, to je v pořádku. No, tak vám přeji, ať máte taky takového manžela, který vás povzbudí, který vás dokáže rozesmát a ať se netrápíte nad tím, co prostě změnit nemůžete. Narodila jsem se tedy před 41 lety a byl to proces, než jsem k tomu došla, že vlastně můj handicap se mi stal takovým darem a stal se mi takovým nástrojem. Protože když jdu po ulici, tak děti většinou se zastaví a většinou se ptají, proč je ta paní taková malá. S oblibou říkám, že jsem malá možná proto, abych dělala radost malým dětem. Takže základní informace, které jsem vám chtěla sdělit, jsem vám sdělila. Jsem malá, ale šikovná, jsem veselá, i když někdy taky smutná, ale to je prostě život. Myslím si, že každý z nás se potýká s tím, že ne vždycky je nám do zpěvu a ne vždycky musíme plakat. Moc se těším na tyto chvíle, které společně budeme tady prožívat v těchto našich 5minutovkách, protože myslím si, že je fajn, aby se společnost dozvěděla o tom, jak se žije nejen člověku s handicapem, ale jak se možná zamyslet v 5 minutách nad tím, že ne všechno, co je zdánlivě černé, musí černé zůstat až do konce života. Přeji vám, abyste ve svém životě nacházeli lidi, kteří budou plní optimismu, kteří budou plní pozitivní energie, kteří vás povzbudí, kteří vás ponesou, stejně jako mě nese má parta od oblouku. Jsou to skvělí lidé, kteří se mnou rezonují, kteří se mnou tvoří partu a určitě se v těchto videích dotkneme i tématu přátelství, tématu lásky, tématu party. Mějte se krásně, naše 5minutovka dneska rychle utekla a věřím, že se nevidíme naposledy.
Takže to bylo mé krátké představení a mějte se.